Jsme připraveni hrát! My to dáme! Jo! My to dáme! Ale já je držím prostě, věřím jim. Minulý týden jsem ještě ležel skoro se 40, tak dneska přežij. Ale to vyhrát, jo? Super to bylo, vůbec jsem nechtěla a úplně jsem si to užila. Nejhorší byla ta voda, úplně zmrzlé nohy. To bylo hrozné, ale ta medaile, yes! Bylo to tady super a těšíme se na další rok. Ale máme to za sebou a super pocit.